Za devatero horami a devatero řekami se na smetišti objevila gama. Byla to gama 145. Warner Killeros uvádí neobyčejné příběhy obyčejného opraváře svářeček. Tak čus lidi, hele, je tady nový pacient a je zajímavý, protože byl na skládce a pán, který mu jsem radil při opravě VLSPčka, respektive při výměně podavače na novej, tak se zmínil, že toto tam našel a jestli mám zájem jako to poslat a natočit o tom video. A tak jsem mu řekl, jasný, zabalte to a ani to neumývejte, prostě vemte to tak, jak to vypadá, takže krásně od bahínka a uvidíme, co s tím teda bude. Takže to jdu rozdělat, vyfoukat, trošičku to poumývám a zkusíme zjistit, co s tou svářečkou je. Takže vyfoukat a zkusíme to na žárovce, ale asi to nemusíme zkoušet, protože tady je to, no zkusíme, jo, jestli to jde do zkratu nebo nejde, protože tady minimálně ještě nějaký čouďák, takže buď to půjde do zkratu, nebo to bude dobrý a bude to jenom na tomhletom místě. Takže vyfoukáno, jo, trošku nám to tady prokouklo a budeme to teda zkusit na žárovku, co to udělá. Takže zapínám na žárovku a seleknu. To má zaplývat. Jde to rozkratu, je to dobrý. Takže má se to následovně, takže první závada je tohleto, jo, ten upálený konektor na filtru, to by bylo to nejmenší. Druhá závada trošku horšího charakteru je zkrát tady na můstku. Třetí závada je, že bude zkrát na tranzistorech, jo, a musíme zkontrolovat teda buzení, jinak by ta svářečka snad měla by v pořádku, ještě to nikdo neopravoval, to lze poznat podle zalakované desky originál. Jo, takže budou potřeba přeměřit tyhle ty rezistory na gateu a budiče. Takže tranzistory ven, usměrňovač ven, zkontrolovat ještě ventilátor, jestli nahoru nejde do zkratu. A podle mě by ta svářečka mohla jet, to je otázka. A ty závady. Prvotní příčina závady zřejmě bude asi tady, takže varistor bouchnul. To znamená, že nějaký šikula to dal na centrálu slabou. Asi s největší pravděpodobností. Takže odstrojená deska. Tady máme krásně ohořelej můstek. Ten půjde pryč. A tranzistor je teda samozřejmě ruplej. Takže ty půjdou taky všechny pryč. A to jsem asi ukazoval, ten varistor, že svářečka určitě dostala houpanec, asi nejpravděpodobněji od centrály. Jsem byl zahnutý nohy, víš? Mhm. Už. No a ne, nervy ho, nech to tak, odpájí oba dva. Zkus to. Takže usměrňovač to přežil, ale dávat ho tam určitě nebudu zpátky. A relátku je potřeba vyměnit. Z nějakého mě neznámého důvodu. Pod to, až rukama ti to bude pálit. Jeden, druhý. A ty už vytáhni normálně za to. Pacha, bude to asi. Neboj, zaber, už půjde.
Au, viď? Dobrý. To není. Musím. Ale. Co úplně? Dobrý, už to je. 34, 33 ohm. Co znamená, že by měli mít? Píšou to na oba. 33,6. Byly tam paralelně. Takže to přežili. Jo, 33,4. Ale dávat je tam nebudem. Mm-hmm. Tam přijde co? Ten... Buď to tam dáme lepší, a nebo tam dáme termistor. Termistor. No, takže co? Očistit to zapálit. No, očistit. A hlavně tyhle ty rezistory. To je v prdeli. To už vidím. 15 ohmů by měli mít, směře všechny. Ty vole. Takže cesty vypálený, upálený. A tady je pak ještě další chyby u varistoru, jelikož šel varistor do zkratu, tak to učudilo všechny cesty, pravděpodobně to zkusili několikrát zapnout, že jo? Tak ještě teda se tady tím trošku proberem, co se tady odehrálo. Takže usměrňováč, varistor, rezistory tam ještě přijdou, relátko, buzení bude pravděpodobně taky v čudu. Pak je tady zprasená dioda, to se nedá nějak už nazvat. Jo, to tam prakticky už není. To je jedna noha, kurník. Tady se to někdo pokoušel opravovat neúspěšně. No, takže to jsem zvědavý, jestli tato svařečka poběží. Jako měla by, jo, když akorát tady toho místa se bojím, protože tam byly dopajovaný ty cesty některý. Jo, a ještě jsem naměřil teda dvojitý diody. Uvidíme, jak tohle to dopadne, je to takový pokus. Čau lidi! Teď tady přemýšlím, že byste mě vůbec nehlídali. Vy jste mě vůbec nehlídali, abych tady měl správný termistory. Já mám všechny špatný. Já přemýšlím, že já jsem si asi zapomněl objednat. Protože tohle to má všechno do nějakých 5 ohmů, to je úplně k ničemu. To je absolutně nevhodný. Mám všechno pár ohmů. Takže já nemám. Takže tam budu buď to muset dát nějaký rezistory zase, anebo se ještě půjdu podívat na desky, jestli někde něco neukradnu. Jo, jinak já nevím, jestli všechno jsem řekl k tomu. Všechny transistory šly pryč, jo. V rámci možnosti bylo to silně zalakovaný. Takže to muselo jít trošičku zdlouhavější cestou, odsávačka, lomnatející, no tak. Není to ještě zapájený úplně natvrdo, jenom lehce můstek. Tak co ještě, diody dvojitý jsou proměřený, ty jsou v pořádku. A tady ta Murka je špatná, tady to někdo už opravoval, ale moc se mu to nepovedlo. No, tady pak ještě odpadl jeden fous z toho trafa. To ještě musím zapájet pořádně. No. A myslím si, že budeme moc pak aspoň vyzkoušet to buzení, jestli to je v pořádku, tady ty budiče a tady ty budiče. Jestli to správně hází obdélníčky do transistorů. No, pak už by se mohlo kompletovat, osazovat transistorama, no a tak. Tak, zkusíme jenom přes žárovky, jestli
máme vše bez zkratu. Bojím. OK. Relé cvakne. Dioda svítí zeleně. Vypadá to nadějně. Takže já si přinesu flukáče a podíváme se, jestli nám tady ty obvůdky budící, jestli to budzení budí, jestli nám tam leze z toho to, co tam má líst. To mě zajímá za druhé. Počkej, jo, tvaruje, já to jenom nemám propojený. Ale vy to stejně nevidíte. Tady to je v pořádku. Jo, protože já mám odpájený ty rezistory, že jo. A tady je to taky v pořádku. Já to nechám ohřát a jsem to měl v autě v mrazu. Víte, jaký mám krásný rezistory. To byl nějaký stovaťáky, tohle je nějaký stovaťák. 15 ohmů, ten by byl ideální, ale přijde mně moc velký a tady je pak 10 ohmák. S takovýmhle chladičem. Uvidíme, jestli je tam jeden z nich nějak dostanu. Tenhle tam asi určitě nebudu nechávat, ten co tam je. Tak. Že? Jako žárovka. Nevím, jestli tam něco uvidíte. Doufám, že jo. Jo. A tady je další. Druhá větev. Perfekt. Jo. Takže tím bychom měli mít hotovou asi tu těžší fázi. To znamená usměrňovač, soft start, varistor, relé, budiče a transistory a rezistory do gate. No a teďka už se budeme vlastně zabývat nějakou kompletací té svářečky, osazení transistorama a pak už funkční test. Ten filtr bohužel, ten jako nic mu není, akorát prostě ten faston je totálně uhořelej, že jo, takže ten už se opravit nepovede. Bohužel, takže buď to tam dám jinej, a nebo to dopadne, víte jak to dopadne. A dám tam takový takzvaný vzduchový filtr, tam přijde pak. No, pokračuji v krasu jízdě. Mezitím, co jsem tady udělal test na tento osciloskop. Osciloskopíček. Tak jsem tady měl puštěnou na prázdno tuhle tu desku. A docela brutálně se tady hřeje tenhle ten kondenzátor. No a tak mě napadá, že bude pravděpodobně 100% v háji, že jo. Takže to bude další fáze. Vychangeovat tyhle ty kondenzátory. To mě nenapadlo. To je, člověk se neustále učí, jo. A je to opravdu jenom ten poslední. Vyměníme samozřejmě všechny, jo. Ale ten poslední se prostě hřeje hodně. Takže klidně bych to mohl dát celý dokupy tu svářečku a tak by udělalo puf. A bůh ví, jestli to nebyla úplně příčina závady, jo. Já! Se vždycky tak leknu, já se těch kondenzátorů hrozně bojím. Protože to jsou největší šupy. Jako já se nebojím ani tak síťového napětí, jako těch kondenzátorů prostě. To je ty vole kondík, když se vybije. To je strašná jeba. Ale tady máme zrovna i to. Prasklinu tady máme. Na té desce, ty vole, to by muset projít asi celý. Byl dobrý reflow, celkový reflow. OK.
Takže zkusíme se zbavit tohoto kondenzátoru. Prostě to já pak opravím takovouhle svářečku a oni lidi chtějí, jenomže já prostě takovéhle svářečky nemůžu dávat, protože tam může být ještě prostě skryté jich tolik závad, na který já prostě nepřijdu. Chápeš? Jo. Já to sice samozřejmě pak vyřídím jako reklamačku, že jo, buď dám novou svářečku, nebo vrátím prachy, ale jsou s tím prostě starosti, že? To tak hledá jako suvenýr nějaký vystavit. No nic, až vydolužuju kondenzátory, tak se ozvu znova, protože to je na dlouho tohleto. No, takže kondenzátory jsou venku. Teoreticky. Ten, který jsem si dopíval, to je Nippon Chemicon. To nejsou žádný šmejcký kondy. Tady ten je v pohodě. Já mám ten od zajíce, že? Měřák. Tady ten je na tom ještě o něco líp. Takže oni asi nejsou špatný, ale jak tam byl ten studeňák, tak se jeden z nich přetěžoval. Nevím, hele. Každopádně dostaneme nový. Dáme tam nový. No dál jsou vřití tyhle ty murky. Jedna má urvanou nohu upálenou, druhá je zkratlá, takže přijdou ven a vymění. Ty tady mám. No a pak to tady trošičku, když už to budu mít teda takhle sundaný, tak to počistím, no. Takže to je zaprasený jak jetel. Tady jsem teda dával trafičko z kytina, protože to původně bylo urvaný. A pak na konci všechno ukážu. Jen doufám, že to bude, že to nebude vadit. No, kam jsme se dostali? Mám tam nový murky. 1560G mur, 1560G. To jsou ty rekuperační diody. Pak jsem to tady trošičku počistil, já vím, že to nevypadá, ale ono to je dost celně zalakovaný. No a asi to nechávám, až bude další čásek. Musím taky se podívat na jiné věci, než na tohle. Mám tady nachystaný ty kondy. Ty tam mrsknu. Příště. Pak přijdou tranzistory, pak přijdou osadit rezistory do gateů. Zároveň s tím zapájet ten. Zapájet pořádně grec. A ještě vyřešit ten softstartový rezistor. Já jsem doufal, že mě přijdou ty PTCčka, ty mě nepřišly, ty už mám objednaný asi 2 měsíce. A ty, co jsem měl z těch transpaketů, tak ty jsem dal tady do kytinu. Pro kluky, co jezdějí do Německa, aby to měli spolehlivý. No, takže já tam buď to nechám nějaký rezistor, ten se tam nevejde, ten by zasahoval až do trandu. A ještě co jsem neměřil, měřil jsem výstupní diody, nebo jsem je neměřil? Asi ne, nebo já nevím teďka. Dobrý. Tepelka dobrá. No, pokud tam nebude něco víc, tak by pak ta svářečka už měla jet. Ten potenciometr se mi teda nelíbí, tam je nějaký ten levný hnus, vidíte ho? To je úplně ten nejlevnější hnusák, tak ten bych ještě třeba tam dal. Minule jsem úplně zapomněl, jak jsem udělal ten projekt EVM, tak říkal jsem to ve videu, že jsem tam dal špatný potenciometr a že ho pak vyměním, já už si to totiž nepamatuju. Ale tam jsem normálně nechal logaritmický potenciometr a pán, který si to koupil na Slovensku, mě píše, že tam je asi špatný potenciometr. No pak mě to došlo, že jo, já jsem ho vlastně nevyměnil, já jsem na to zapomněl, tak jsem mu ještě posílal pak poťák lineární, že jo, tam musí být lineární. To, konečně jsem se dostal taky k tomu pacošovi. A co jsem tady teda teďka udělal, je, že jsem dopájel ten grecův můstek, jo, tím velkým hrotem 1402,
Přišly mě PTCčka, takže tenhle ten rezistor, který tam jsem měl jenom na zkoušku, tak ho vyměním vlastně za to PTCčko, který se dává do transpoketu. Tuhle tu B754. Jo. A budu pokračovat teda dál, no. Musím ještě vyčistit ty dňůrky na transistory, protože některé jsou ucpaný. Pak to osadím 15 ohmýma rezistorama na gate, že jo? A ještě do videa teda změřím to buzení, ale to by mělo být dobrý, co jsem, možná co mám natočený, možná ne. Už zase nevím, jo. Takže, ne, vlastně to se měřilo, do toho. Na test toho nesmyslu. Toho měřáčku, takže ve videu s gamou to nemám. No a pokud, jo, jediný, co jsem ještě jako nezachoval, původní, je tohleto trafičko. A to je vzaný z Kitina 140. Já doufám, že to nebude mít vliv na regulaci. Jo, takže to jako jsem zvědav, jak tohleto dopadne, aby mě to neostřelilo třeba transistory nebo něco, no. To jsem zvědav. No a pruser je filtr. Protože ten původní je teda na uhel, ten už spravit nepůjde. A našel jsem tady takovejhle, to je nevím z čeho. Z nějaké taky jednofázovky. No, takže bych ho tam zkusil nějak uchytit. Tady nějaký uchyty jsou. Jestli by to šlo nějak jako dobře udělat, no. Takže bych tam třeba dal tenhle ten. Ten se mě líbí, ale důležitý je, jestli tam půjde dát. Což by jako měl, jo, velikostně to vyjde, ale aby se vešel do kastle, no. A hlavně, aby tam šel uchytit, protože si myslím, že to bude problém. Jelikož tady jde plast, takže to bude tak to by muselo být takovéhle výšce a to je blbý, no. To je blbý. Ale nějak si z toho poradím, no, přinejhorším bych musel objednat o to mikronu původní filtr. Jo, a dám tam nový kondenzátory. Ty Nippony, který jsem dostal, no, odkoupil jsem je na burze od odběratele. Za velmi dobrou cenu. Jsou sice jenom teda na 85 stupňů. Lepší jsou 105, ale já si myslím, že tyhle ty Nippony ty budou mít lepší parametry, než oni deklarujou. To je moje nepotvrzená domněnka. Takže kondy. Diody jsou zapájený. Ty rekuperační. PTCčko. A teď si zkoušíme napájení, jestli to všechno funguje, softstartový relé je teda vyměněný a jestli se dobře nabijou kondenzátory a hlavně buzení si vyzkoušíme. Tak tady máme 7 V obdelníček. kHz. To je správně. A druhá strana. V 7,2 V 60 kHz. Jo. Doufám, že jste to viděli. Takže v tomto případě by to mohlo být dobrý. Tady jsou původní transistory. Takže tohle budou MOSFETy. A tady nějaký mám, vypadá, že už jsou použitý, nebudu se přeměřit. Kolik jich tam je? 1, 2, to jich nebudu mít tolik. 2, 4, budu. To jo, možná nebudu mít. Jdu akorát porovnat datasheety, jestli je teda všechno v pořádku, ale mělo by to být v pohodě. No a jdu tam teda na sáze ty 15 ohmové rezistory. A transistory mám. To jsou V15NK. V15N NK50.
No ale kolik jsem jich napočítal, těch tady je 10. Na každé větvi 5, 1, 2, 3, 4, 5. Takže ještě, ale vyjde to. A ještě mám krásně, hele. To je ze stejný, z podobné svářečky, no. Akorát, to byl Megatronic, ale to polovině toho zdroje a všeho to bylo úplně stejný. Takže aspoň využiju. Ještě dva rezistory musím vzít. Minule jsem se nedopočítal tranzistorů, že jo? Že jsem tady měl raz, dva, tři, čtyři, pět a pět, takže ty mám. Tady jsem dal PTCčko z Transpocketa, ty už mám objednaný, jsem asi jaký ukazoval už. A relátko, usměnil jsem, zapál jsem kondenzátory, ty ještě přijdou takhle mezi sebou prolepit silikonem, aby se neuklepaly. A teďka si tam nastrkám vlastně tranzistory, chytnu je. Aha, tady byly na těch klipsnách, zřejmě. A kam pak přišli? To bude ještě lekranda to najít. Ale najdu to určitě, jo. Tady byly takový klipsny, který držely určitě ty tranzistory, protože v chladičích nejsou díry. No. Takže já to dělám tak. Já tam hodím chladiče. Ty tam přišroubuju ze spod, jo, ty přijdou z druhé strany. A na to vlastně uchytím tranzistory a třeba je chytnu na jednu nohu a pak to zapálím, nebo to zkusím zapálit s chladičem a on ten odvod tepla je velký, no, takže tam uvidíme, jak se mi to podaří, jo, jak to ještě udělám, to ještě teďka nevím. Jo, rozhodně není úplně dobrý to tam ty tranzistory strkat bez chladičů, nebo si to nějak naměřím tu vzdálenost, jo, aby ten konec toho pouzdra byl vlastně takhle, že jo. Uvidíme, jak si s tím poradím, jo? No, tak jo. Tak se asi uvidíme, až to budu mít zapálet. Jsem zvědavý na toto trafičko, protože to je z kytina. A momentálně nejsem vlastně schopný zjistit, jestli ho mám správně, jo? Jestli ho nemám otočený. Takže to pak samozřejmě... Buď to půjde, nebo nepůjde, je to půdová záležitost. Já nemůžu najít ty klipsny. Do prčíc. Proč jsem je nedal sem? Nebo do krytu? To vím stoprocentně, že jsem je tady sundával, dlouhou dobu tady leželi. A pak jsem samozřejmě někde jebnul, že jo? Ne! Nejsou tady! Kde jsou? Ale budu doufat, že vzadu budu mít nějaký rezervní z jiných svářeček. Ty vole. To jako nechci vrtat nový díry. Počkej, co to je tohleto? Co to na mě zkoušíte? Proč tady jsou jenom 4? I don't know! Já se snad budu muset podívat doma na video, ty vole. Že by tam byly fakt jenom 4 tranzistory, že by byly poslední neosazený. Co to je za blbost? Proč tady mám obtiskli jenom 4 tranzistory? Halo? Takže prostřední nebyl? Aha. Je to možný? No musí to být možný, že jo? Obtisky nelžou. No, tak já mi dám 5 a 5, no tak co? Aspoň to vydrží. A nebudu mít stejně ty klipsny, jde past vedle pastí. Proč jsem to udělal? No jo. Nepiš mi, vole. Nech mě bejt, ti říkám. Jak toto vyřeším, nevím, lidi. Teď momentálně nevím, jak to vyřeším. Řeším to tak, že tam dám 5 a 5 tranzistorů. Možná teda budu vrtat a jdu se podívat, jestli tam nemám plíšky. Jsem naštván svojí nedokonalostí. Nevím, kde to je. Prostě budu muset vrtat a přesně vím, jak to dopadne, tohleto. Jakmile to vyvrtám, dokončím, budu mít svářečku hotovou, tak to najdu, že jo? Je to někde tady. Já to ještě nechám dneska uzrát.
takzvaně, třeba se ty píšky někde objeví. Ještě prohrabu tohle, jestli to tady někde jsem nehodil do nějakého šuplíčku, že? Ale nedalo mě to, tak jsem se do toho bohužel pustil. Takže jsem tam dal chladiče. Já nemám prostě šroubky ani od těch chladičů, takže já jsem to někde musel jebnout. Ale nevím kam, bez tak tady na to někde čumím. Jo, takže jsem musel zakrácovat šroubky. Vlastně ze zadu jsou tři, které drží tyhle ty chladiče. Teďka tam vlastně vždycky strčím tranzistor. Připájím. Jo, ve vzdálenosti. No asi si teda naznačím díry. A asi to pochytám šroubkama, no. Bude to trošičku pracnější, ale co už. No tady jsou ty packy, které já hledám, nevím, fakt nevím. Vím, že jsem je měl v ruce, že jsem je někam určitě dal, ale kam? Teďka teda zapájím nožičku vždycky jednou, aby mě ty tranzistory neutekly. A oddělám chladič, zapájím rezistory, zaskřipu rezistory. No bylo lepší, kdybych si je chytil, jo, chytnu si je z té jedné strany, pak je zaskřipu a pak to budu pájet i s tranzistorem, jo, já takhle to udělám, vždycky chytnu ty vnitřní. A bude to dobrý, no. Kurník, tady ty rezistory, to jsou teda... Čas. Berte to tak, že to je svářečka pro mě. Jinak bych si to navohybal. Tady ty mě přišly líp, nevím proč. Tady jsem tady tak nafrkal, ale já to jako jsem schopný ještě nějak upravit, jo? Trošku. To jako pohezká, že by to někomu fakt jako vadilo. Třeba tady ten hnusák, ale víš co, mě to je úplně jedno. Je úplně jedno. Důležitý je, že to pojede. Bude to dobře zalakovaný.
Mám to tam hoši naházený všechno. Takže teoreticky, až se napapám, protože si nechci kazit chuť k jídlu, kdyby mě to náhodou bouchlo. Takže teoreticky to můžeme zapnout a odzkoušet, si máme na výstupu napětí. Jediný problém, který tady teďka může nastat, je, že jsem přehlídnul pár problémů, které můžou nastat, že jsem něco přehlídnul buzení, co si myslím, že nepřehlídnul. Ještě zkontroluji ty prostřední tranzistory, které tam původně nebyly, jestli jsem tam něco nezmastil a tohleto trafičko, jestli nebude nahoru otočený. Jo. Protože to původní mělo urvaný vývody. Úplně to jsem jaksi už nedával zpátky. No, jdu se napapat a uvidíme. Hoši, mám strach. Mám strašný strach z tohohle vždycky. Protože to může skočit výbuchem. Nechce se mě to vůbec pouštět, no. Ach jo. Je to připravený, hoši. 3, 2, 1. Vypadá to dobře, do zkratu to nejde. Napětí tam je. Fáze 2 je připojit to na pavouka a zkusit natáhnout oblouk a regulovat. To je fáze 2. V té může ještě taky přijít výbuch. Jako když to bouchne, tak to uvidíte. No. Jako mohlo by, ne? Už někdy taky něco. Ne, já nechci, aby to bouchlo. Já nechci, aby tato svářečka bouchla. Protože jestli to bouchne, tak už to 100% dělat nebudu. Rozumíš, když ty vyletějí tranzistory všechny, tak prostě už to opravovat nebudu. Já mám strach. Já mám strašný strach lidí. To bouchne. Ty bavá, to asi jede. Ale nemůžu to moc dlouho trápit, protože to je bez chladičů, jo? Jo, ono to jede, hoši. Ty vole. Hoši. Ono to jede, ty vole. Jo, je tam nějaký hot start. Počkej, to bude na panelu, ne? Bude něco napsaný. Ne, tak ono to má nastavený nějaký hot start. Přemýšlím, jestli to nemám nastavený na Tiga. Ale jede to. No teď zjistíme, jestli jsme udělali dobře závity hliníkový. No hlavně se tady budou mít dost šroubků, no, měl bych mít. Dobrý to je. Tady je nějaký horší. Co pak? Co se stalo? Prase kozu potrkalo. To
to bylo, jsem ho si dal přes závit, fakt. Nebejt Froniusu, tak nemám žádnou teplovodivou pastu. Abyste tomu rozuměli, tak když objednáte desku do svářečky od Froniusu, tak vám pošlou jednak pastu, včetně nových polovodičů na té desce a včetně válečku na nanášení. Já jsem to teda nikdy nepoužil, ten váleček. Nedovedu si představit, že bych teplovodivku nanášel válečkem, ale asi to tam dávají, že to lidi používají, já nevím. Jaký je oficiální postup na nášení teplovodivé pasty? Já mám na to svoji vizitku a... Nebo když je něco... Nějaký plastík tvrdý, no. Tak, chladič a je to. No, tady jsem podělal závity, protože jsem to dělal špatně, jsem se nevracel s tím závitníkem, takže jsem to prořízl blbě. Tak jsem teda sebral tyhle ty tři sponky a tady to normálně vemu asi už vrutem pěkným. Já předvrtám to a dojedu to, jak to je třeba v jiných svářečkách tímhle. Prostě to jsem podělal, no, co už. Takže to vyřeším takto. Mám jeden, dva. No to tak vlastně i je v některých. No. Jo, tady. Že takhle to tam uchytám. Tak uvím, že funguje. Bez problémů. Jasně, takže znova. Znova s mikrofonem. Ale tenhle ten původní filtr, ten je prostě špatný, protože tady má úplně upálenou tu packu, jo. Teoreticky můžu zkusit to zbrousit bruskou, jestli bych to nemohl zapálit tu 2,5 na to, 2,5 hodič. Ale to se mi nelíbí, to řešení. A tenhle nový ten tam nepůjde, protože ten přesahuje ten vrch. Níž teda, že by se tady ještě něco přidělalo, nebo že bych ho chytil nějak jinak. Ale nevím. Teďka to tam je teda asi zřejmě. Takhle to tam je. Tak tady takhle, no, tam není místo. Tady je trocha místa. To se mně nelíbí. Tady by to asi šlo nějak udělat, ale... Jdu se podívat, jestli nemám něco v takovémhle plastovém pouzdře. A možná zkusím bruskou tohle očistit, jestli by to nešlo na to připájet, ten vodič 2,5. Ještě mám takovejhle. Má vývody do boku. Hele, ten tam půjde. Tím si nějak poradíme. Použijeme... Nějak to uděláme. Dej pokoj. Jo, to by mohlo být.
Tohle to by tam mohlo být, no. Výstup vstup, kde je výstup vstup load. Tady je asi vstup, tady je zátěž. Jako já bych tam ten filtr nepotřeboval, rozumíte, jo. To jenom do videa, jinak bych ho tam vůbec nedával, bych se na to vyprt. Tak je tam. Budeme ji zkusit. Takhle. Na tvrdo přívoďáček. Čekaj, ten můžu vyndat? Ne, nemůžu ho vyndat. Tohle. Modrý. Hnědý. Jdeme ven. Tohle, takhle na punk. To jdeme zkusit. Ještě si tady opřu kabely. Na tvrdo teda bez vypínače fáze, teda přívodák, ten akorát píchnu do zásuvky, prdnu, svářečka se rozjede. Tady si jdu dát nějaký kablíky svařovací a jdem to zkusit, no. No. Není tady někde něco, nějaký short curcuit? A to že ne. A ještě železo bych si mohl dát nějaký, že? Ten RS nevadí. Naši. Risk není vždycky zisk. Je tichá bez ventilátoru, že? No, zkouška dobrý, ne? Svářečka taky dobrá takhle, abych ji nechal. Abych ji takhle normálně nechal. Jako co, že jo, tak si to postavíš prostě na kus papíru a je to, že jo, vyřešeno. Vypínač taky nepotřebuješ. Píchneš do zásuvky, co nejjednodušší. Hele, mám toho téměř hotový. Tady akorát tyhle ty spáry mezi těma kondenzátorama, to mám nakoukaný od výrobců, ty jsou dobrý zalepit. Takhle prolepit mezi sebou třeba nějakým silikonem. Nebo klidně i tou tavící pistoli, ale ta tavící pistole má takovou nevýhodu, že se časem odlepí. Je to z toho důvodu, že si to vidíte, tak ten kondenzátor jako má určitě vůli, jo. Takže je to dobrý, protože když pak se ta svářečka přenáší, nebo i jenom když cestuje v autě, tak ty otřesy prostě udělají to, co tady bylo. A to, že to praskne, jo, ten pájený spoj. No jinak bych to měl mít asi zřejmě hotový. Jediný, co mě mrzí, že jsem teda potentil tyhle ty závity.
Protože jsem to samozřejmě chtěl odrbat, chtěl jsem si urychlit pomocí práci a vrtal jsem závit jakoby akušroubovákem, progresivním závitníkem, a pak jsem zjistil, že ten závit je prostě špatný, takže ten zbytek jsem samozřejmě udělal tak, jak by se měl dělat, a tyhle ty jsem teda vyřešil těma klipsnama, plus tyhle ty dvojdiody jsem krásně chytil těma vrutama, to už je takhle vyřešený vlastně u většiny těchto těch svářeček, si myslím, že už to mají takhle přes ty vruty. A co jiného nevím, co bych vám řekl. Asi nic, takže já to jdu nějak dávat pomalu dokupy, do šasíčka. A myslím si, že tam pak nějak dostanu tenhle ten filtr, no. Jako nechce se mě tam s tím dělat, ale asi ho tam dám, no. Takže tohle se mi opravdu asi nepovede nějak už opravit. Takže tak. Tohle jsem ještě, to jsem měl umýt, jo, takže to jdu dát do vany a opláchnout to, jinak ten kryt jsem určitě umýval. Jo, ten jsem opláchl, i když třeba nevypadá, ale je fakt vyčištěný. Tady je ten sloupek, nebo ta výstuha, ta je v pořádku. Ventilátor ještě odzkouším, ale ten by měl být taky v pořádku. Přívodák vyčistím, vypadá dobře, tady někdo... Ne, že by neměli snahu, jo, ale ta svářečka si pracovala ve velmi těžkém prostředí. Tyhle ty svazkový, prdím na ně. Tady jsem dostal od pana donate krtáč, kladivo a štít. Jo, a spodek vypadá dobře. Spodek vypadá dobře, taky ho umyju. Tohle to je celkem v pohůdce. No a tady vám pak ukážu, co se všechno měnilo. To nesmím zapomenout do videa. Jdu na to, zamakám a už to chci mít dneska hotový. Tak spodeček pěkně, jo, tam jsou jeden, dva, tři vrutíky. A jdeme, tady mám už usušený panel. No, jak je to špinavý, no, tak něco. Trošičku jsem to vykoupal, jarem jsem to umyl. No, už to takhle zešedlý bude, chtělo by to vzít nějakým leštičem plastů, nebo jak se tomu nadává, urychlovač plastů. No, teď doufám, že teda nemám přehozený přepínač, ale ten samozřejmě změřím. Potenciometr jsem teda nakonec nechal. Asi nebude úplně ta čínská ludra. Ale taky ho ještě vemu na pavoukovi, jo, jestli dobře reguluje, jestli tam není nějaká díra takzvaná. No a... Co s tím filtrem, mě se tak do něj nechce, lidi. Už se to rýsuje. To nějaký bude. Já tam nechci ten filtr, vole. To se úplně vybízí, chápeš? Tady jenom dáš puf, puf. A tady dáš puf, puf. A je to vyřešený. Je tam hoší, dokonce jsem tady dal takovýhle distanční sloupky, protože ty samořezky byly delší a koukali tady samořezky, tak jsem je jakoby izolačně zaslepil. Tak bych to nazval. Tady je to takový... Tam dám asi bužírku. Jo. Očka pěkně nalisovaný, jo, krása. Jo, takhle tady mám nějakou bužírku, protože ty hrany, to víme, jak to je u Omikronu. A tady je místečko krásně, takže tady to zase na vypínač zpátky. A z vypínače už na usměrňováč. A bude to hotové. Dívej, jo, tak to mám rád prostě, jo. Použil jsem starý původní vodiče, takže přívodák pěkně. Na kostru, na propoj. Tady, takhle pěkně fastonek novej, jo, ty mám. Jsem teďka nalisoval, tady na kostru. A tady máme krásně dlouhý vodič, ještě nakryt. Uf, takže všechno přikostřeno. Tady takhle pěkně očka, bužírka, to ještě chytím, jo, tady třeba k tomu sloupku klidně.
A se to tady prostě nikde neprosekne. Ten chladič mají, oni ho mají zabroušený, jo? Takže on ostrý není. No a tady už jenom varistorek, jo. To je všechno původní. To použiju varistorek. A tady už zbývá jenom... tady už zbývá jenom... na to, na usměrňovač. To je super, ne? Ještě jsme zapomenuli na ty kondenzátory. A na to furt zapomínám, jdu na to teď. No a samozřejmě asi, co vás zajímá, jestli se to vyplatilo, tak samozřejmě, že se to nevyplatilo. Protože dneska takováhle svářečka stojí i s kablama kolem 6000 včetně DPH. A pokud bych počítal práci, materiál a všechno kolem toho, tak bych byl těžce přes tuto cenu. Takže to byl spíš jenom takovej pokus. No, tady máte věci, které se měnily. Ne všechny samozřejmě byly potřeba vyměnit. Jo, takže kondenzátory. Když už jsem je měl oddělaný, tak jsem tam dal prostě ty nový, že jo. Tohleto trafíčko. Proudový. Relátko. Můj pomocník řekl, že by mělo jít pryč. A tranzistory samozřejmě. Varistor. A tyhle ty softstartové rezistory, ty nebyly špatný, ale dal jsem tam PTCčko. Grécák. Teď nevím, ten byl asi dobrý. Rezistory na gate. Co pak máme tohle? TBDčko, já jsem měnil transistor budící. Možná, mimo video asi. Murky, rekuperační diody, PTCčko starý, původní, jo, tak jsem měnil transistory. Tak to už si ani nepamatuju. Takže tak, no, tohle to je to, co se všechno měnilo. Filtr jsem zapomněl. Takže takhle to nějak vypadá. A koukám, že tady je i nějaká BZXka. To je vlastně dioda z buzení. Tak já nevím, já už si to nepamatuju fakt. Asi jo. Tak, kolik máme? Ta jede už. No ne, ne. Ty vole, ta jede velice pěkně. Tyk. Jasně, je to dobře. Je to dobře přeplý. Finito! Finito! Krásně sluníčko. Hele. Co? Na závěr bych vás chtěl požádat, jestli byste toto video nezazdíleli na svých sociálních sítích, protože YouTube přestal teďka doporučovat videa, jo, takže ta sledovanost je opravdu minimální a mě to nějak přestává bavit. Za další bych chtěl něco vzkázat mým hejtrům, takže kluci, polipte si a dělejte vlastní tvorbu. No a to je asi všechno. A třeba zase někdy u nějakého pacoše nebo u nějakého jiného videa. Čus.